Čau, tady Malo z kanálu Gentlenerds a vítám vás u dalšího dílu ze hry Far Cry. Teď jsme skončili tady někde na loďce a musíme doplout k ostrovu. Tamhle vidím, že je loďka s animákama, tak to možná vezmeme radši trochu zleva. Myslím, že nás nespatřili. Tamhle jsou nějaké jednotky, ale tady nikoho nevidím, možná to vezmu takhle tudy. To je asi nejlepší, tak. Zkusíme to hezky projít. Budeš muset zničit všechny vysílače v oblasti. Najdeš je podle anténních stožárů. Pokud si dobře pamatuji, na nejbližším ostrově prováděli demoliční práce. S trochou štěstí bys tam měl sehnat nějaké použitelné nálože. Dobře, takže musíme odpálit nějaký satelity. Maličku je vystřílíme. Potichoučku. Ještě tam někdo je. Dva lidi. Zkusíme jít takhle. Malinko blíž. Tak. Tři. Ještě se tam krčíš. Tak. Tam byli jsme. Tak. Co tady v tom stanu? Tady jsou ty nálože. Výborně. A ještě se nám položil. Výborně, tak jdeme na sever. Tone, takže hlídáme tady, protože odtud by přišli a tamtudy se k anténě nikdy nedostanou. Tak jo, to dává smysl. Jasně, že dává. Jasně, to dává smysl. Tak. Jsme tady čumík. Tak. A jdem na to. Když z tohohle se pěkně blbě střílí, to se vůbec nevodat dobře. Tak jeden. Musím hitnout hlavu. Tak tady jsou. Dobře, těch lodí se musíme zbavit jako první. Tak ještě tahle loď. Snipu bohužel mám málo nábojů, takže budu se takhle posundávat. Jeden, dva. Kde jsou ostatní? Tamhle? Tohle už nemám moc nábojů. Takže zkusím ještě tady pobrat. A pomalinku se blížíme k první věži. Tady zkusíme tady zabít potichu. Tady jsou tři. Jeden, dva, tři. První věže. Jo, a tamhle jsou ty zbylí. No. Tamhle jsou dva. Já zkusím jedna takhle. Se mi moc nepovedlo. Tamhle je další. Rychle se schovat. Tak trošku se přiblížit. Tamhle další. Tamhle je taky oranžáda. No není to moc přesný na velkou vzdálenost, takže si vezmu toto. Tamhle. Ty máš životů. A, toho jsme si dali. Tamhle je další. Tak, tady to mě obchází. Chtěl mě flanknout, ale to se mu nepovedlo. Tak a ještě jeden je vevnitř v táboře. Budu vnitř.
Tak, je tady hezky lékárna a Vesta. To je přesně to, co jsme potřebovali. A dáme sem výbuštinu a zdráme. Tak, první věž zničená. Hotovo. Kam teď, šéfe? Počkej chvilku. Tady to je, severovýchodně od tebe. Vypadá, že další věž je tam, ne? Takže na to půjdeme asi takhle zleva po tom kopečku. Duším, ale... Kurva, nechci si stěžovat, ale ten písek mám všude. Souhlas. Trávím hodiny tím, že čistím písek skvéru, místo abych střílel. Pokud by nám aspoň dovolili si ty zbraně dávat do skříně nebo tak a vytahovat je jen v případě nutnosti, nemusel bych několik hodin denně trávit čištěním. Jo, ale co... Ty chlapci mají problémy s čištěním zbraně. Tak s tím já naštěstí problémy tady nemám. Tak. Můžu jít nahoru. Zase nemáme staminu. Aha, už jsou tady blízko. Teď zkusíme jít na potichu. Co se tady stalo? Tak, to by nám vyšlo. A další je tady. Tři tady jsou. Zabav ho! Vyndal jsem je. Nádhera. Tak. Tadyhle někdo na mostě. No, zkusit taky vyndat. Tak, ty vole, střílej po mně raketama, ty vole. Dělej, ty vole. Víc dojebat jsem to nemohl, protože tenhle zmrt je prostě nesmrtelný. Tady to rychle přeběhnu. Nepřeběhnu, cože? Co to je za most? Au, teď mě to ani netrefilo. Ježiš, já jsem fakt spadnul, ty vole, já jsem takový idiot. Dnešní díl je docela fail. To co si budem. Jo, a ještě o mě vědí tamhle, no, tak to nevím, jestli přežiju. No, těmhle jsem se chtěl vyhnout a vypadá to, že to prostě ani nepůjde. Takže jsme umřeli. Tak jo. Jsme zase tady. Protože jsme umřeli. Tak tady je zase zabiju. Co se tady stalo? Co? Tak, to se mi povedlo naštěstí úplně stejně. Pak, tady jsou tři. Hej, zdrž ho, seženu ostatní. Ty se mi moc nepovedly. Potře... Ty vole. Předo zkusil. Tak tady toho zkusím trefit. Ale obrněnej pěkně. Tak. Vypadá to, že u mě ten blbeček s raketama ještě jdou v poměrí. Takže pár rán a já ho sundal. Výborně. A tady to naštěstí nebouchlo. Takže to můžeme přejít a jsme v pohodě. Dokud teda nás tadyhle nevymydlej stýl ze spoda, protože tam už o nás vědí. Ten má taky raketomet, ale už ho nemá. Tak. Dva mrtví. Tak tam jdeme dalšího. Ten bych chtěl jít k tomu kulometu, ale já mu to nedovolím. Tak, vypadá to v pohodě. Takže to přejdem. Co poměre? Raketák. Ty vole, raketák poměre. Odkuď? Mamhle odkuď? Na tadyhle. A tohle jde přímo na mě. Brvej! Dobrý vedle. Žije ještě? Už nežije. Tohle ještě jeden. Jako radši taky sundáme. Nebo na něj serem. Tohle možná použijeme později. Teď tady budeme muset odpálit ten vysílač, takže jdu rovnou dolů. Poberu to tady. Zaseknu se o židli. Tak. Tady někde ještě bude někdo určitě piskovat. No jo, miluju vůni
Primakordu plus Sporánu. Co bude dál? Ty jsi fakt vtipálek. Ty jsi vtipálek, ty vole. Poslední věže na severovýchod od tebe. No, tak tohle to jsem přesně věděl, že se stane. Takže vystav prdeli, ty vole. Tak o to bude víc hardcore aspoň, no. Tak. Co budeš dělat, řidiči? Nebude dělat nic, vole. Tohle to je fakt plejtvání munice. Tak to vezmeme dolů. Sterem na rogalo. Stejně potřebujeme doplnit munici. Máme poslední nálož, poslední věž. Tak. To by mohlo být vyčištěný. Tak. No. Hele, tady je nějaká tajná chodba. A je tady někdo. Tam se půjdeme podívat. Tam mě zajímá, co tam je. OK, takže to je úplně zbytečná tajná chodba. Tak. Zajímavá hudba. To je, že my si půjčíme tady jednu loďku, půjdeme tam. Páte, že na pobřeží nás nikdo opravovat nebude. Ale schválně si to, schválně si to pojede. Ty vole, já jedu s tím molem. A já sundám. Tak jo. Doufám, že se mi to tady uloží, protože to nechci dělat znovu. Ajajaj, raketák. Ale toho možná vyndám s tím jedním nábojem, co mám. Možná, že taky ne. Budu muset vyndat tohle. Ale raketák už u mě ví. Nevím, jak mi to ubralo, když jsem byl půl kilometru od toho. Ale už nemáme náboje dost nechty, dámy a pánové, takže bych řekl, že tady. A já se musím dostat nějak nahoru. A opravdu nevím, kudy se mám dostat nahoru. Možná to zkusím obejít tady ze spora, jestli tady jako není něco, čím bych se tam dostal, protože nejde to vyjet třeba. Nejde. Ach jo. Si projedu. Si mě hitne raketa, jak je po nás, jo. Tak vystoupíme. Ty vole, sniper. Tohle si mě hitne, jak je po mně. Ty vole, se poseru. Vůbec nebere damage. Tak. Tenhle by měl být mrtvej nahoře. Jdem to zkontrolovat. Jo, ty jsi úplně umřel. A díky za vestu. Tak. Tadyhle už mě hledají jednotky. Vědí kudy. Vědí. Tak, jdeme dolů. Tady se doplníme. Tady je sniper munice, to vypadá. Tady je úplně všechno. Porně. Vesta je tady. Výborně. Tak, minomet. To je hezký, ale nikoho nevidím. Jdeme zpátky. Podíváme se, ještě tady dostanu. Jestli tady není třeba nějaká další munice nebo něco. Tohle to slidnem. Super. Jsem si hodně pomohl. Tak. Co máme tady? Máme tady vestu plnou, lékárnu plnou. Právná munice. Další stan. Oh, výborně. Tady je nová útočná puška. Super.
Pušku. To mě velice zajímá. Jaký používá náboje. OK. Tak to se mi velice líbí. Budu tam nákladňákem, bude sráda. Tak si jdeme otestovat moje řídící schopnosti. Strašný. Jo, v ten jsem to... Ty krávo. Jsi nějak blízko, kámo. Já mám misi. Tak. Já to radši zastavím. Takže tady určitě někdo bude hlídat, tu věž. Rukámo. Slyšíš něco? No. Tak, poslední věž hotová. Co teď? Tak to bychom měli. Jsme hotovi? Počkej chvíli, to je divné. Vysílání je stále rušeno. Krau, musí mít někde zálohu. Počkej, zaměřuji. To... Mám to. Je to na západ od tebe. Namontovali mobilní jištění na nákladní loď. Takže mobilní jištění. Tak se tam nemrknout. Na mobilní jištění. Kudy to jako je? Vezmem to tudy. Tak, tady tě přejedu, tebe taky. A to je takhle nákladní loď. Tak. Až budeš na palubě, umístí nálož na nádrž spalivy. To by mělo stačit. Je dost silně hlídaná, ale měl bych to zvládnout. Arkeťák, no. Musíme to tady zmáknout. Neskusíme, protože já si myslím, že by to pro tento díl stačilo. A já vám děkuju, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, tak prosím zanechte like. A pokud se vám videa z Far Cry líbí, tak můžete zvážit i odběr. Takže já vám děkuju a u příštího videa se zase mějte hezky a čau.